servírujem pro tvůj mozek pípící hrádlo. Sejdeme se, proberem to, jinak je nám hrávo. Máme tuno zajímavých otázek, máme na to, udělej si obrázek. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food a dneska bych vám chtěla povykládat, nebo spíš rozebrat jednu věc, o které teďka hodně slýchám od různých firem, kteří říkají, no díky PMAXce už kampaně může řešit kdokoliv. Což my samozřejmě PPCčkaři neradi slyšíme a trošku se tomu bráníme. A já nechci tady na tohle téma nazírat jednostranně z té naší strany. Takže já bych chtěla tady objektivně říct, kdy ano a kdy ne. Protože opravdu je fakt, že nastavení PMAXek je strašně jednoduchý, že to fakt zvládne kdokoliv. Možná za rok, dva to zvládne i ta moje malá Eliška. A teď je otázka, kde se to láme? Kde vlastně vy už opravdu toho PPC specialistu potřebujete a chcete ho mít u sebe? Takže prvně si vydefinujeme, kdy si vystačíte sami. A pak řeknu, kdybyste si fakt měli toho PPC specialistu pozvat, protože vlastně ta optimalizace potřebuje tu hlubokou znalost. Tak, já si myslím, že opravdu je jednoduchý nastavit tu kampaň a spravovat. Ve chvíli, kdy vlastně už vám ta kampaň jede, vy jste spokojený s výsledkama, nepotřebujete víc. A další věc je, že nejenže nepotřebujete víc konverzí nebo revenue, ale taky jste v oboru, kde není moc velká konkurence, tím pádem jako se nemusíte bát toho, že najednou tam někdo začne dělat věci a optimalizace, díky kterým vlastně vám bude padat třeba objem. A nemáte tam sezónnost. Jo, že vlastně nepotřebujete měnit komunikaci a nebude vám extra padat objem a tím se zhoršovat ten výkon PMAXky. Takže pokud jste v nějakým stálým oboru a to, co vám aktuálně přináší tahle kampaň, je pro vás tak akorát, nemáte nastavený žádný ambiciozní cíle, tak v té chvíli si prostě s ní vystačíte, nechte ji tak, jak je. Moc na ní nešahejte, protože čím méně na ní budete sahat, tak tím líp se jí bude vést. A teď vám řeknu 6 případů, kdybych vám doporučila toho PPC specialistu mít. A taky tady apeluju na PPC specialisty, že toto je 6 věcí, které vy musíte umět řešit. A musíte s nima umět pomoct. Jo, že to není teda jenom podcast pro majitele e-shopu, ale i pro ty PPCčkaře. A první věc, co musíte umět řešit, nebo co, na co chcete mít toho PPC specialistu je, když vlastně vám ta kampaň přestane fungovat. Jo, když vlastně najednou se jí zhorší výsledky, tak člověk, který není specialista, tak nebude umět najít ten problém. To jádro toho problému. Ten důvod, proč ta kampaň klesá. A v té chvíli jediné, co můžete udělat, je třeba spustit kampaň znovu, ať se začne učit znovu a zase to vylítne. Nebo prostě se jenom budete modlit, aby se to zase vrátilo zpátky, protože je to třeba jenom výkyv kvůli prázdninám. Ale ten PPC specialista musí si být jistý, proč se to stalo. Může to být třeba důvod. Vyprodali jste nějaký top sellery a díky tomu vlastně ta kampaň neví, komu se zobrazovat. Nebo se může stát, že vlastně jste třeba získali velmi nekvalitní trafik z nějakého jiného zdroje. A najednou vám přestala vlastně ta část, ta remarketingová část, která je extrémně důležitá pro PMAXku, tak vám přestala fungovat. Takže vlastně zase vám najednou to přestalo zobrazovat tím relevantním lidem. A opět se to celý rozhodilo. Takže pokud je pokles, tak v té chvíli nespecialista neví, co dělat. A specialisti by to měli vědět a měli by vědět, kam kouknout.
Další. Nebudete vědět, jak zvednout objemy, pokud budete mít ambiciozní cíle. Samozřejmě ten nejjednodušší způsob je zkusit zvednout budget a dívat se, co to vlastně udělá s pénočkem nebo s rohasem. To zvládne teda i ten specialista. Ale specialista by měl být schopný vědět, co dělat. Měl by být schopný říct, dobře, tak my jsme schopní zvýšit objemy, třeba i jako větším pushem ve vyhledávání v shoppingu, tím, že třeba jako zoptimalizujeme feed, anebo je možný, že řekne, že, nebo měl by být schopný i říct, teď jsme už na limitu a opravdu z té PMAXky nevytřískáme víc a musíme dělat něco jiného, nějaký jiný kanál. To se pojí s dalším bodem a to je, že vlastně ten nespecialista neví, jestli naplňuje potenciál trhu. To znamená, že vám ta PMAXka nějak běží, vy jste teda jako plus minus spokojený, ale vůbec nevíte, jestli náhodou byste z toho nemohli vytřískat mnohem víc, kdybyste něco optimalizovali. Typicky třeba se může dít to, co mě teďka napadá, že vy přidáváte nový produkty a PMAXka jim nedá vůbec žádný prostor. A potom díky tomu vlastně je nevytěžujete dostatečně. Takže to je třeba jedna z věcí, kterou ten zkušený PPC specialista musí vědět, že má udělat. A měl by si být schopný spočítat, jestli ten potenciál trhu naplňuje nebo ne. Je to hodně pokročilý, ale je to velmi důležitý pro tu zprávu. A díky tomu vlastně rozklíčováváme ten black box, kterým ta PMAXka částečně je. Takže potenciál trhu. Další bod. Vlastně zase si nebudete jistý, jestli by ta kampaň nemohla fungovat líp. Je to podobné, zase se to pojí s tím předcházejícím bodem. Jo? Ten předcházející bod je takový ambicioznější, tady tenhle vlastně jenom říká možná, kdyby jsme to trošičku zoptimalizovali, tak by se zlepšil konverzní poměr, nebo by se zlepšil PNOčku, kdyby jsme třeba optimalizovali feed. A to zase vy vlastně nebudete vědět a prostě ty výsledky, které vám teďka dává, tak jsou pro vás dobrý. Ale když byste měli toho PPC specialistu a zeptali se ho, myslíte si, nebo myslíš si, jestli ta PMAXka by mohla fungovat líp, tak on by vám měl být schopen odpovědět. Jo, měl by se zamyslet, co všechno vlastně může zoptimalizovat, jestli je tam prostor pro tu optimalizaci, jestli ta optimalizace by přinesla dostatečný efekt a v té chvíli by vám tady na tuhle otázku měl být schopný odpovědět. Jo, může si vlastně benchmarkovat ty výsledky PMAXky a segmentovaný výsledky PMAXky s dalšími druhy kampaní a díky tomu zase může přijít na to, kde by se dalo vyšťournout lepší výsledky. A samozřejmě, pokud si ty kampaně spravujete sami, tak si nebudete jistí, že máte správně nastavené technické aspekty. Jeden ze základních vstupů pro PMAXku jsou data, která jim dáváte, to znamená jako třeba konverze. A tady teda musím říct, že se nám jednou stalo, že jsme i viděli u freelance PPC specialisty, že vlastně třeba ty konverze, které tam měla nastavené, tak to bylo zásadně špatně. A díky tomu vlastně PMAXka se soustředila na úplně jiný produkty, než měla. Vlastně preferovala nízkomaržové produkty a díky tomu ty kampaně byly extrémně nevýdělečné. Ale ono se to tvářilo, že všechno je v pořádku. Takže tady je jeden z těch technických aspektů vlastně ta data o konverzích, potom data remarketingová o zákaznících a potom data o produktech, produktový feed, případně page feed. Takže to jsou důvody, proč byste měli zvážit PPC specialistů. A pro PPC specialisty toto jsou věci, které vy byste měli umět řešit a na které byste vy měli umět odpovídat. A jaký je to dučko?
z tohoto podcastu? Co by vám doporučovala po poslechnutí tohoto dílu? Pro majitele zvažte, jestli ho potřebujete nebo nepotřebujete, PPCčkaře, a případně se ptejte. A vy, PPCčkaři, se sami sebe upřímně zeptejte, jestli jste schopný na tyhle otázky odpovídat. A pokud ne, tak zkuste si to dostudovat. Zkuste si nad tím zapřemýšlet, jak byste mohli být schopný na tyto otázky odpovědět. Já vám mockrát děkuji, že jste i dneska poslouchali a budu se těšit na další díl zase příští týden. Mějte se krásně. Dumání a přemýšlení, to je závazek. Probrali jsme kupu tíživých otázek. Zamyslet se, přijít na to a bez žvástu. Sejdeme se, pokecáme v dalším podcastu.